Zdravím všechny moje jmenovky a vítám vás u dalšího videa. Zdárek párek. Petráčku, co tu děláš? Co tu děláš ty? Točím tu pozvánku na náš sraz. Ale já ji taky zrovna točím. Aha. Jo, aha. Zdravím všechny moje jmenovky a vítám vás u dalšího. Hej, kucí. Petkole, co chceš pro změnu ty? Vy mi rušíte úplně moji pozvánku, já jsem tady mít plný poníku, výbuchu. Ale, protože vás vůbec slyším, jsem tady v přírodě, bez signálu a prostě, what the fuck, jak to, že vás slyším? A hej, co to je nějakou špekem na kameru? Počím si pozvánku. Ahoj. Pane bože, zdravím všichni, moje jméno Jogi a já vás vítám u dalšího videa. Ahoj kluci. Zdravím všechny, moje jméno je, vás vítám u dalšího videa a tentokrát po trošku prazvláštním začátku vás vítám u dalšího videa, už po druhé. Dneska bych vás chtěl pozvat na sraz, který se bude konat 27.2017 v Plzni na náměstí Republiky, Petkola? Jo, on to není. Na náměstí Republiky a sraz si dáme v 15 hodin, nevím na jak dlouho tam budeme, ale pár hodinek, pár jsou dva, jo, takže pár hodinek tam určitě pobudeme. Pokud byste chtěli něco přinést, chápete nějaký balíček, nebo něco takové, tak klidně doneste, já se to vůbec nebraním. Ale to byl takový... To byl takový spontánní dodatek. Jo. Toto by bylo asi z tohohle rychlýho, debilního videa všechno, já vám děkuju, že jste ho dokoukali, mějte se krásně, nahoďte like, nahoďte koment a těším se na vás na srazu. Mimochodem, napište mi, pokud se uvidíme. Jestli se uvidíme na tom srazu, tak koukejte napsat dolů, ať vím, kolik vás tam bude, ať si připravím psychicky i fyzicky. Mějte se krásně, nazdar. Tohle nedávám, vole.